zdravím vás. Je to velice milé, že tady mohu být, protože se snažím dělat takovou osvětu na jedné straně o tom, jak lépe nakládat právě s tím třeba svícením a na druhé straně mám rád pozorování oblohy a teďka já se pokusím to dneska prostě propojit, jo? Takže to je vlastně ten hlavní cíl, proč jsem tady udělat. Mám takovou jakoby radost jiným způsobem, jo? Prostě ten vesmír je strašně zajímavý a k tomu, abychom ho mohli pozorovat, tak jsme začali pozorňovat na to, že nám ubývá míst, kde je trochu tmavá obloha. A to dokonce je tak moc, že už nikde v České republice není úplně tmavá obloha. Tak, a teď se slyší náš hlas. Tak, a teď je to krásně přebuzené. Díky. Takže jezerská oblast máme oblohy, jenom abyste byli v obraze, kde bych měl asi stát, kde já můžu měl dělat z repráku, kde máme repráky vlastně. Tak vlastně z ní. Tady, tam. Jste, já budu stát radši tak, abych to měl, mě tam nemáme. No to je potřeba asi vyzkoušet. Dobře. Jezerská oblast máme oblohy, jenom abyste věděli, vznikla v roce 2009 a je to už teda docela dlouho. Důležitá je tam ta polština, protože přátelé z Polska, astronomové z Vroclavy, přišli s nápadem, že bychom udělali takovou osvětovou záležitost, že bychom ukázali na to, že tady je krásná tma jezerka, že by bylo dobré ji chránit před tím vhledem světla, které se nám do těch jezerek teďka jakoby dostává, že z Liberce, z Jablonce, z Jelení hory, zkrátka z těch okolních velkých měst, že tady ale přece jenom ještě můžeme vidět nádhernou mléčnou dráhu a nebe plné hvězd, a že tam žijou nějaká zvířata, ale že oni potřebují ke svému životu tu noční zvu. Takže jsme si dělali takovou radost, že jsme založili první přeshraniční oblast malé oblohy na světě. Přeshraniční s Polákama v místě, kde není největší tma, ale prostě přece jenom dostatečná na to, aby tam byly vidět krásy noční oblohy. Na české straně se na tom tedy podílí astronomové z ústavu v Ondřejově a samozřejmě klub astronomů Liberecka s těmi akcemi, které pořádáme v té oblasti. No a samozřejmě nám pomohli lesáci hlavně finančně. Na druhé straně jsou to lesáci polští, takže to jenom tady k tomu úvodnímu snímku a můžeme jít rovnou na vysvětlení, proč vlastně tam v jezerkách. Jo? Tak to je nejlépe vidět právě na takovýchto fotkách. Tohle fotka je ze Štyru, díváte se do Liberce a za vámi, za těmi jezerkami, je vidět taková tmavá skvrna. To jsou právě ty jezerské hory, takže ten kontrast toho obrovského světla v tom městě, až extrémního, že vidíte ty velké bílé ostrůvky, to jsou samozřejmě naprosto nesmyslné světelné zdroje, s kterými se ve městě potkáváme, když to jsou průmyslové objekty nebo třeba nádraží, tak oni nám svítí úplně příšerně, že do té oblohy. A najednou se vzdálíte od toho města a tam není nic. Tam je prostě tma. Jo, jako pro laika je tam prostě velká tma, že když se zatáhne třeba, nebyly tam v lese, v jezerských horách, tak nevidíte na krok. A to nás samozřejmě inspirovalo. Takže proto jezerky. A teď už se pojďme podívat dál a máme tam teďka tam máme vlastně jenom ještě připomínku toho, co jsem říkal na začátku, že vlastně tma není už u nás nikde. Jo, svět je přesvětlen v těch oblastech, kde žijí lidé. Takhle poznáte, že žijou na Zemi lidé, jo, že je tady nějaký život, protože oni nevědí, co s penězi, tak je prostě vysvítí do vesmíru. A všechna ta bílá místa v Evropě a Severní Americe jsou vlastně místa, kde už není vůbec přirozené osvětlení, teda přirozená noční tma. Takže teď už víme, že ta tma je vlastně velice vzácná. Observatoře astronomické jsou třeba v těch místech tadyhle. Když se trošku podíváme, tady zkusíme takhle ukazovátko, no, by to mohlo fungovat. Tadyhle je Jižní Amerika, v ní je tady vedle Chile na západním pobřeží. Astronomové tam je postavené ty největší observatoře z Evropské jižní observatoře, protože Evropská je ještě tady na Kanáry, tam jsou taková ta tmavá místa, vysoko v horách, kde je ještě teda přirozená noční obloha bez světelného znečištění. No a pak už vidíte, že je docela problém to hledat, že to je třeba Jižní Afrika, Austrálie a jinak prostě máme s tím problém. Takže z tohohle důvodu se o tom problému mluví. Tak my se teď podíváme zase dál, máme tam detail tady z těch snímků. Satelitní snímky nám nejlépe ukazují, kde se svítí nejvíce. Dá se to dokumentovat i v průběhu času, takže tady jenom rychle ještě hranice jezerské oblasti tmavé oblohy mezi těmi jasnými městy, jako právě Liberec a Jablonec, a na druhé straně Jelení hora. Ta fotka je natolik stará, že jednak ta města svítí hodně do žluta na tom snímku, jednak směrem do Školářské podjezdy z té polské strany tam vůbec
vůbec nejsou zachycená nová světla, která se mezi tím nainstalovala. Takže já jenom poprosím ještě ťuknout, myslím, že by tam měla být vidět animace. Teď se podívejte, jak se to změnilo. Takže v tuhle chvíli vlastně můžeme sledovat, že nám většinou narůstá to světelné znečištění v čase. A pro vaši orientaci zase tady ukážu pro zajímavost nahoře takové tři skvrny. Takže to máme Liberec, Jablonec a Norsko. Tak začíná ta oblast malé oblohy. A z druhé strany tady narůstá taková šňůrka světýlek pěkně do těch jezerek. Z druhé strany z Polska. Polský lom v Bogatyni. To je lom na hnědé uhlí a také skleníky, které možná jste mě slyšeli. Tak. Nevím, kdo z nás asi tady pro jistotu. Doufám, že to bude nějak vyříznout. Já se jenom podívám, jestli bych nemohl vám tak pomoct. Pro jistotu zapnu úplně vypnutý režim. Tak. Takže tohle je ten problém, jo? Podívejte se, když má někdo peníze, co si může dovolit tady v těch místech, jo? Mladá Boleslav, takové malé město. Proč tam tak hodně svítí? Jasně. Jo, takže nejvíc peněz způsobuje největší světelný smog a to platí prostě pro ty technické průmyslové zóny. Tak já děkuju tady za to včas. Teď se podívám na další snímek a tam už uvidíme problém celé České republiky. Kde máme teda nejtmavší oblohu? To nám ukazují takovéhle mapy. Jo, dají se sestavit právě z těch satelitních snímků a můžete k tomu zapojit i měření ze Země, že měříme takovým přístrojem, který nám měří tady tmavou oblohu a rychle zjistíte, že ta nejtmavší obloha je kde? Šumava. No, přesně tak. Šumava a Arbohradské hory. Mimochodem, tady je naše oblíbené pohoří na Šumavě. Nechte se zmást tím názvem. Jo, pohoří na Šumavě je na Arbohradský horách. Tam je možné dojet autem a zajít krásně tmavou oblohu. A pak jsou to samozřejmě ty lokality, jak je Kvelda, Zdůří a tady v těch místech. Takže tam si dojeďte někdy za opravdu ještě poměrně hodně hezkou oblohou a když přijdou tyhle ty podzimní inverze a zatáhne se nad městy, tak tam zažijete téměř přirozenou oblohu. Už je nám o jeden stupínek podle astronomického měření horší, než je ta přírodní. Říkáme tomu, že je tam mortal 2 obloha, většinou spíš 3, 4, takhle ty stupně stoupají, až třeba 8, už je prostě centrum města. Takže prostě je ta problematika hodně veliká. Jezerky mají tu výhodu, že sice jsou jenom zelený flíček, ale jsou opravdu vysoko. Nacházíte se v údolí mezi kopci, takže vám ta světla těch měst nerozsvítí do toho údolí. Takže je to taky poměrně tmavá oblast, i když to na té mapě úplně nevypadá. Takže máme nějaké oblasti tmavé oblohy, máme je dokonce i mezi Plzní a Karlovými Vary. Máme i v Podyjí, taky vidět takový modrý flek. Dokonce i v Beskyde, kde vůbec žádný pořádný flek není. Tam taková zelená oblast. Beskydy jsou pod Ostravou, úplně na druhé straně té mapy, na hranicích se Slovenskem a tam se tady taky udělala oblast tmavé oblohy. Takže u nás je zajímavá situace, my máme tmavé oblasti, ale nemůžeme vůbec vymáhat to, jestli tam ta tma bude nebo ne. A my se jenom takhle vlastně povídáme, je to takhle trošku smutné, že vlastně jediné, co můžou lidé, kteří to založili, že oblasti dělat, je osvěta. Jo? Diskuze s ministerstvy, jaké budou normy a svícení, čím se přesně bude svítit v budoucnu a jaký to má vliv na živé organismy, tedy diskuze s ministerstvem životního prostředí. To je vlastně to, co se teď děje aktuálně. My jako astronomové jsme členy mezirezortní skupiny, v rámci které vznikají nové normy a svícení. Nic jiného se s tím dělat nedá, než postupně přesvědčit ty, kteří vytvářejí nové projekty, aby je dělali co nejlépe, co nejšetrněji k životnímu prostředí. Takže to je teďka náš cíl, proč to vlastně děláme. Vypadá to jako marný boj, ale jedno třeba nám to pomůže k lepšímu nočnímu prostředí. A kam si můžeme podívat na to, jak vypadá tmavá obloha. Vypadá to, že je to docela vidět i tady na těch dvou obrázcích. Tmavá obloha je opravdu temná, a je to možné zdokumentovat fotograficky nebo měřením přístroje. Tak já jsem zvolil takové ty celooblohové snímky. V tomhle případě jsem vzal pizzerlo, které snímá takové polokouly celou oblohu a na něj jsem naměřil foťák na stativu. Takže vlevo vidíme, že jsem vyrazil za město, normálně 2-3 km za Jablonec, takové celkem velké město, že si dokážete představit, že tam ta tma není úplně velká, ale jsou tam vidět hvězdy, je tam vidět noční dráha a dá se tam docela pěkně pozorovat oblohu. A najednou vyrazíte do jezerek, ta obloha jsou vlastně tmavé. Teď si to ještě pojďme porovnat na dvou snímcích dalšího obrázku. A tam vidíte zase ale něco neuvěřitelného, když to proexponuju. Ta jezerská obloha teda se samozřejmě zesvětlila, protože jsem snímal další dobu, měly by to být asi 3 minuty, takže vláčná dráha tam krásně vylezla.
mám tam spoustu hvězd. A najednou jsem vyrazil s tou samou technikou do Chorvatska, kde je prostě ještě o ten stupínek lepší, ta oblohra než vizirka, tedy za nejlepších nocí v Šumavě třeba, kde jste nafotili takovou fotku, jako je v Prahu. Stejná expozice, stejné vybavení a tmavší obloha. Takže takhle se to dá vysvětlit laicky, co to znamená ty oblasti tmavé oblohy, že tam prostě je strašně zvláštní věc. Nám tady vlastně na tom snímku vlevo je to vidět, svítí něco oranžového i do trošku oblohy. Obloha prostě není úplně černá. A to je ten problém, s kterým bojujeme my astronomové, že my nemůžeme udělat fotku, aniž by na ní nebylo světelné znečištění. Prostě u nás v České republice je ta obloha oranžová všude. Je daleko od měst. Tím se teda v tom Chorvatsku se dají na místa, kde třeba na ostrovcích, jako na stolu, Korču, nebo pohoří v dalekých dálkách od měst, je ještě ta obloha úplně tmavá. Ne úplně dokonale tmavá, ale vidíte, že tam trošku oranžové barvy z těch měst je vidět, ale je docela hodně pěkně tmavá. A to byla taková hezká otázka, jak můžete vy laicky pochopit, co je teda tmavé nebe, a tohle je ten zrůdný případ, kdy jsem si troufnul postavit ten foťák přímo ve městě, jo, jako, a to je prostě nás strašně těžké najít místo, kde ve městě nesvítí světlo, jo. Takže jsem hledal, našel jsem Jablonci nad Nisou hřiště, na kraji sídliště, takže vlastně v nejtmavší části centra Jablonce, jo, kde už teda sice nejsem úplně v centru města, jsem od ní asi 2 km, a nacházím se na sídliště, nacházím se v takové lokalitě, kde mi přímo do toho foťáku tolik nesvítí lampy. Jo, mě tam samozřejmě po stranách vidíte takové ty bílé flíčky, které úplně přeexponované. Protože pořídit stejně dlouhou expozicí fotku tady v jezerkách a fotku ve městě je téměř nemožné, ale podařilo se. A je tam vidět naprosto neuvěřitelně ten rozdíl, jak vlastně nám ubývají hvězdy ve městě. A uvidíme jich desítky okem, že uvidíme se hvězdí samozřejmě, ale prostě ta obloha nám zůstává za to jezero. Já se vždycky kladu otázku, jestli to nedělají lidi schválně, že čím méně uvidíme hvězdy, tím méně o tom vlastně, z čeho jsme vzešli, budeme vědět a možná ty lidi pak budou dělat ještě větší hlouposti, než dělají teď, že jo. Možná, že je to záměr, aby jsme vůbec neuvědomovali, že pocházíme z hvězd, že příroda nějakým způsobem posloužila, abychom mohli rozvinout tu civilizaci. My teďka takhle jakoby neúplně odsouváme stranou a jezdíme na sjezdovky v noci, že jo. A děláme prostě další opravdu nesmysly a výstavky, my nevidíme tu oblohu a neumíme se zamyslet, jo. Teď to říkám jako obecně jako civilizace. Můžeme se zamyslet nad tím, jak nakládáme s životním prostředím. Tak to je vlastně ta otázka, proč jsem tady s tím přijal. Jo? Vy jste si to uvědomili, že možná váš případ to zrovna není, ale spousta lidí, kteří takhle nepřemýšlí. Tak, takže máme tady už představu o tmavé obloze. Teďka jenom z pohledu mě jako fotografa té oblohy. Vidíte, že když si chci vyfotit nějaké souhvězdí a v něm nějaké objekty, tak mě okamžitě vymaže ten světelný smog. Takže teď mi tam jenom můžete naklikat, tak tady vidíme ten první obrázek, kdy to bylo jakoby, že jo, s tím světelným smogem v Jablonci versus světla, která jsou daleko, už skoro nedosvítí do toho Oriona, už tam začíná být tma na tom snímku. Takže my vlevo vidíme, jak nám postupně tmavne to pozadí. Začínají vylézat hvězdy, vylézají mlhoviny a najednou vlastně vezmeme počítač, poskládáme ty fotografie na sebe a vytáhneme z toho, co vlastně fotíme. Takže ty nádherné fotky, co znáte od nás astrofotografů, jsou právě dány skládání na sebe, aby klesl šum, aby jsme vytáhli slabou červenou, které jsou v pozadí. A na to ale potřebujeme taky, aby ten šum fotonový, ten z toho světelného znečištění nepřevážil. To je strašně těžké, takže jediná možnost je buď filtr proti světelnému znečištění, a ten se nevždy dá použít, anebo jet daleko od měst. Takže výsledkem je pak třeba pěkná fotka souhvězdí Oriona. Poznali jste ho? Poznáte vždycky tři hvězdy v pásu Oriona, takhle u sebe tedy, jedno, dvě, tři tečky. Pak máte nahoře dvě a dole dvě, vypadá to jako letící motýl. A je to ve skutečnosti hrdina Orion, který na svém rameně nese oranžovou hvězdu Betelgeuse. Hvězdu, která tam už není. Představte si situaci, že vybuchla jako supernova. Je to jedna z těch hvězd, které to neumí. Teďka svítí strašně jasně, ale my nevíme, že o tom už takhle hlásá, protože ona je od nás tak strašně daleko, že možná se to stalo před 200 lety a ještě třeba dalších 300 let bude trvat, než to doletí k nám to světlo. Takže třeba nikdo z nás to nezažije. A nebo se toho dočkáme za rok. A nebo nikdy, protože ona to trvá třeba milion let, než taková hvězda vybuchne. Ale my víme, že každou chvíli to Betelgeuse vybuchne jako supernova a on jenom přijde do své ramen. A my uvidíme ve dne hvězdu svítit.
to je prostě samo o sobě strašně fascinující záležitost. Takže super, no, už neviděli lidi asi 400 let tady u nás na Zemi. Tak to je Orion. A teď pojďme zase k něčemu hezkému, co já vlastně snažím propagovat, že vlastně ta noční obloha to je taky noční krajina. Je to právě ta krajina pro ty zvířata, který tam vlastně prostě potřebují lovit, že určitě znáte noční živočichy. Taky to jsou hmyzáci, kteří nemají rádi světlo v noci, protože spousta z nich je nočních. A oni pak letějí za tou lampou a tam umírají, že jo. Takže tady to nezažijete, tady prostě jste v tom klidu, v té pohodě, v té krajiny. Máme si plnou hvězdy a vy si prostě užíváte právě toho, jak by vlastně mělo vypadat to správné noční prostředí. Proto tak strašně rád jezdím tady za rekruci. Takže to trošku jako symbolizuje ta pohoda, ten klid tady z těch dvou snímků. Tam vidět i vodní hladina nějakých jezírek, na kterých se odráží ty hvězdy. Tak a my se můžeme podívat zase dál. No a tohle to je, přátelé, tady odsud. To už jsem tady říkal panu Velinskému, že vlastně tohle je z Javorníku a to je koupec tady hned. U Příchovec, jo? Trošičku, když vyrazíte směrem na Vysoké nad jezero. Z toho kopce je krásný výhled do krajiny, takže jsme tady na okraji jezerské oblasti Malé Oblohy a díváme se do údolí. Před námi se klene nějaký kopec, že v dálce, a pak tam už vidíme jenom světla měst, Semily, jsou jedno z těch největších, které tam můžete vidět na snímku. A takhle se to projevuje, to světelné znečištění tady z těch oblastí, kde je tma. Vlastně dole je oranžová záře a nad ní začínají ale nádherné hvězdy. To je právě ten zážitek, který vám umožní jenom ta jizerská oblast a další taková místa. Takže proto má smysl vyrazit daleko od měst, desítky kilometrů. Protože konečně vidíte, že tam je mlečná dráha, že tam jsou nějaká oblaka hvězd. Hvězd strašně velké množství, to se ani nemůžeme představit, kolik jich tam je dohromady. A ty nám vytváří galaxii, mlečnou dráhu. Tak, takže to je Javorník a jedno z mých oblíbených míst. No, takhle to vypadá přímo z jezerek. Tohle je z nejvyššího kopce, nebo jedno z těch nejvyšších, které tam máme. Je to na polské straně, takže je tam hezký výhled do Polska, to je ta horní fotka. A v tom Polsku svítí spoustu měst, čiho, takže takhle to vypadá tam do dálky. Když se díváte, všude jsou města, útočí tam na vás. Vy jste naštěstí docela daleko, aby dosvítili až úplně teda na tu oblohu. A už tam je jenom ten zbytek toho, čemu my říkáme teda světelný smog. Dole je ale vidět úplná tma, jo, jste v krajině, když se rozkoukáte, tak dokonce vidíte kolem sebe. A tady v dálce, to už na tom snímku, v té projekci není úplně patrná mlha, jo, takhle ze světlání. Ta mlha je krásně vidět, to obílení, jako typická situace, teď na podzim, tak prostě má to takový zvláštní pocit, že prostě nad váma jsou pouze hvězdy, pod váma vlastně naprosto tmavá krajina a nic jiného. Pokud jste takhle v údolí, pokud jste na tom kopci, teda, tak to je trošku horší jaký tristní pohled, protože všude kolem jste to města. Teda vám připomínají, že nejste zase tak úplně mimo civilizace. Je to strašně zajímavý porovnání. Jo? A zase tam je vidět ta oranžová záře, že jo, na okraji z toho Liberce a z Finlandska. Ten lom, jak se tady o něm furt mluví, tak to je vlastně ten problematický, co vám ubírá vodu a zároveň svítí, tak to je vlastně to vidět krásně. Tak, můžeme se posunout zase kousek dál. Teď budeme chvilku asi u těch krás noční oblohy, aby jsme pochopili, že vesmír je prostě hrozně krásné místo. Když si chcete udělat fotku oblohy, tak si stačí položit v dnešním případě i mobilní telefon třeba na zem, opřít ho o kámen a stavit tam vysoké ISO, 1600 třeba, 30-sekundovou expozici. Pokud tyhle všechny věci tam najdete v tom svém modelu, tak pak už stačí jenom prostě třeba s časovanou spouští spustit a počkat půl minuty. Objeví se nějaká taková fotka. No, je to zázrak a opravdu se objeví spousta hvězd na tom snímku. Dokonce se objeví mlečná dráha, když to budete zkoušet. A tohle je prostě to, co jsem vás chtěl jako namotivovat, že prostě, když by vás to bavilo, tak to nejdřív zkoušejte i tím modelem. Pak si najděte třeba, jak se to poskládá na sebe, ty snímky, že jich to pořídíte třeba 20 nebo 30 a vytáhnete z toho ještě víc hvězd. To je prostě strašně zajímavé si to zkusit. No a pak samozřejmě vás to třeba zláká, pořídíte si stativ a dáte si tam digitalizace vložku třeba, dáte si tam prostě lepší foták a uděláte pak ještě lepší fotky. A tohle všechno můžete udělat bez jakýchkoliv náročných prostředků, protože tahle fotka vznikla ze stativu za nějakých 25 sekund. A je tam spousta hvězd a doufám, že jste poznali, že tam je. Orion, jasně, samozřejmě můj oblíbenec. Tentokrát je focený teda v Krkonoších nad nějakou klečí, nějakou borovicí, která se tam nachází. Mimochodem, v tom Orionu je jedno strašně zajímavé místo. Víte, kde ho můžeme hledat?
Ukáže tam je pomoc, když tady takhle podobíš. Co to je tady to? Pod tím pásem ohnivá věhoniči. Co je to tam má? Takového černého. To je strašně zajímavé místo. To je totiž přesně to místo, kde vznikají nové hvězdy. Říká se tomu Mlhovina. Ona v tom případě je opravdu doslova napěchovaná novými hvězdami a planetárními systémy. Všechno se teda vyfotit velkými teleskopy, za chvilku se na to podíváme. A tam prostě můžete každému říct, jo, tak prostě kolem nás ve vesmíru je spousta míst, kde taky vznikají planety. Kde jsou jiná slunce, je to strašně zvláštní, že prostě to nebylo spořeno jenom tady, že jo, to je vlastně všude kolem nás, takový prostě svět plný planet a možná i život, jo, to je prostě strašně daleko od nás, a my to možná nikdy nezjistíme, ale je to zajímavé se o tom takhle vůbec rozjet rovinu. Takže to je právě i v tom Orionu. Tak a teďka se posuneme konečně ke krásám oblohy. Prolítneme se teďka chvilku letní oblohu, která ještě pořád nás provází v těchto dnech. Tak co můžeme vidět vlastně na obloze, kromě Mléčné dráhy? Co byste řekli, když znáte z oblohy? Jaké jsou hvězdy, skupiny hvězd, hvězdy, jejich názvy? Co byste přidali? Je to velký vůz. Tak, výborně. Je to určitě velký vůz, já se ho tady ukážu. On je tady krásně vidět. A je tady v těch částech, je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hvězd, jo, tady. Ten velký vůz je určitě nejznámější částí velké hvězdice, tedy ještě větší souhvězdí, ale ten nám právě určuje směr na sever. Ty zadní hvězdy jsou ukazatelé pólu, takže si tady připomeneme, že ty dvě hvězdy tady vzadu prodloužíme pětkrát. Tahle ta hvězdička je polárka, takže já mám sever na tom snímku nahoře a jich mám dole. Jo, to je strašně zvláštní pohled. Teď už teda víme, proč je dobré znát velký vůz, protože nám ukáže, kde se. Máte ještě nějaký název nějaké hvězdy? Třeba takové, to je hrozně jasné a zářivé a horké, někdy až moc. Hodně zajetě. Přesně tak. Takže už známe severní hvězdu, to se jmenuje Polárka, známe Slunce. Chcete se naučit ještě nějakou hvězdu? Sirius. Sirius znáte, výborně, dobře. Sirius tam teďka nemám, snímku ten patří na zimní oblohu. Je to nejzářivější hvězda oblohy. A co bychom mohli přidat z té letní, když teďka zvednete večer hlavu vysoko, vysoko na to vzor. Mám ji tady. Je to hvězda z letního trojúhelníku. Máme tady všechny tři vlastně, takže tady je jedna, druhá a třetí. Ten trojúhelník vám krásně svítí teďka nad jeho západem večer. A hvězda, která je úplně nejvíc z toho trojúhelníku a je nejjasnější, se mnoha hvězda. Přemýšlíte, jestli se vám bude dobře pamatovat, tak si zkuste vzpomenout na to, že Vega je od nás pouze 25 světelných roků. A když to rychlosti světla tak má 25 let, než sem doletí někdo, třeba to světlo, že? Možná už sem doletěli lidi, kterým neříkáme vegani. Takže kdybyste si chtěli vzpomenout, jestli tady je nějaký divný, že tady jsou mezi námi nějaký vegani. Tak teď už budete vědět, proč jich je tak málo, protože oni doletěli se strašný velký z hvězdy Vega. Ale to si určitě pamatovat. Takže aspoň jedna hvězdička navíc pro dnešní povídání. Já děkuji. No a teď jsme ale dole na té obloze. My jsme celou dobu tady koukali spolu. Z těch příchovic do těch údolí, tam jste mohli vidět Mléčnou dráhu. A uvnitř té Mléčné dráhy je spousta zajímavých míst. A jedno z nich je v souhvězdí Štíra. Štíra si tady můžeme značit. On má tady takhle hlavu v podobě hvězdy Antares, taková výrazná oranžová hvězda. A má klepeta. Takhle vychází z té hvězdy vždycky doprava takové čtyři další, jo? Takže má klepeta ten štír. Samozřejmě má i těličko, jenomže to těličko u nás není vidět celé, ono se dostává pod obzor, takže já to tady klidně můžu jako naznačit, že kus toho těla nám chybí. A pak jenom někdy, když máme dobré podmínky, vyleze jeho jedový ostrem na to obzor. U nás ten štír není prostě vidět celý. Ale ze štíra jsme si ukázali velice zajímavá místa. Vlastně to, že tam nejsou jenom hvězdy v té Mléčné dráze, ale že tam je spousta prachu a plynu, který teda tvoří nové hvězdy, už trošku znáte z toho Oriona, to je vidět taková mlhovina, ve které vznikají nové hvězdy, ale především je tam spousta prachu, který se tady vlastně rozsvítil tím Antaresem, nebo tady se rozsvítil pomocí nějaké hvězdy, jo, takže ty modré mlhoviny to jsou typicky už jenom osvětlené kusy prachu, takže vlastně Mléčná dráha je plná hvězd a plná prachu. A taky samozřejmě někdy stíní, že jo, tady vidíme, že ty hvězdy nám zmizely, tam samozřejmě jsou, ale schované za tím prachem, jo.
V našem viditelném oboru záření, v tom, co my dokážeme vidět očima, a tedy i náš foťák, vlastně nejsou vidět hvězdy skrz prach. A proč to říkám? Protože existují triky, jak se skrz ten prach podívat. Že? Tak na to se ještě mrkneme za chvíli. A teďka zkusíme další krásný obrázek ještě. A to je zase z hvězdy vedle, štíra, jmenuje se Střelec. Ve Střelci máme krásné mlhoviny, tady zase laguna, ve které se rodí nové hvězdy, Trifid. Už poznáte, že jsou mlhoviny, ve kterých vznikají hvězdy, jsou to jejich růžové fleky. A pojďme se podívat ještě na její detaily, asi rovnou si dáme ty detaily. Takže takhle vypadají zblízka. Já jsem přivez nějaké fotky z Chorvatska, jenom takové ty obyčejnější, jak to můžete vy sami si vyfotit trošku lepším vybavením. Už mám k dispozici montáž, jak říkají astronomové. Je to zařízení, které sleduje hvězdy. Takže je to takový přístroj, který může dneska vypadat jako malinká kostička na stativu, na který prostě přiděláte foťák. Ale rozdíl je ten, že to má hodinový stroj a jede to za hvězdami. Jo? Prostě vám to teďka začne cestovat pomalinku, se to otáče. A výsledkem je, že ty hvězdy na tom snímku jsou vodové. Takhle vlastně vznikla ta fotka, co vidíte tady. Vlevo asi 200 mm ohnisko a z něho teda výřezy. Takže to se dá vlastně vyfotit poměrně jednoduchou, i když samozřejmě už trošku dražší technikou. Tak to máme pohled do Střelce, posuneme se ještě dál a teď už si nespomínám, já tam samozřejmě mám toho Trifida rozebraného detailně, abyste pochopili, co tam vlastně my jako astronomové ještě vidíme za všem touhle krásou. Pojďme si to rovnou detailu prohlédnout. Takže když tam přibývají detailnější a detailnější snímky, už nejsou moje, to jsem tam nechal popsat, že to je od jiných astrofotografů, nebo dokonce z dalekohledu, které astronomové používají. To znamená, že se díváme pořád blíž a blíž do té mlhoviny. A co tam asi najdeme? Právě to, o čem jsem chtěl mluvit. Tak pojďme si to ještě víc přiblížit. A najdeme tam právě už doslova takové pilíře, ze kterých vylézají nové hvězdy. Tam je vlastně oblast úplně dutá. Nová vznikla hvězda nebo skupina hvězd. Takhle doslova pálí teďka tím světlem do té mlhoviny. A začínají je erodovat. Ona prostě ubývá, že kolem toho kokonu, ve kterém vznikla nová hvězda. Takže tadyhle jsou vlastně první vznikající hvězdičky a jejich globule. A teďka to tam prostě ubývá, že ta mlhovina mizí, až se ta hvězda doslova vynoří z té mlhoviny. Takže takhle si to můžeme dneska ukázat na těch fotkách těch našich velkých dalekohledů. Tohle to vlevo je samozřejmě Hubble vesmírný dalekohled, takže to je ještě úplně nebetyčně dokonalejší přístroj, ale i pozemské přístroje, jako třeba ten z té Evropské vesmírné observatoře o průměru 2 metry, ukáže krásné detaily. Tak a můžeme se podívat zase kousek dál v tom našem povídání na orlí mlhovinu. Jestli pak ji náhodou nikdo nezná. Asi ne pod pojmem orlí mlhovinu. Možná ani ne M16. Ale co když řeknu pilíře nebo stropy stvoření? A teď už možná jste zaznamenali nedávno zase nový slavný snímek těch pilířů. A ten je právě tady v té části oblohy, hned nad Střelcem. Jenom jsme se trošku zvedli na obzor, díváme se do souhvězdí štítu. Ty pilíře jsou tam mimochodem trošku vidět. Jo? Takhle byste je viděli na běžné fotografii amatérských astrofotografů přes naše takové třeba 20 cm dalekohledy. Vpravo máme detail zablouvat teleskopu samozřejmě. To je to zase ten samý svět, o kterém jsme před chvíli mluvili. A my se hned můžeme posunout, já tam mám ještě totiž pochopitelně to nejdůležitější, a sice ty detaily, o kterých můžeme dneska mluvit. My máme ještě dokonalejší přístroj než dalekohled Hubble, jehož snímek vidíme vpravo. My máme dalekohled Jamesa Webba, který má průměr 6 metrů. A teď se dostáváme k tomu zázraku. My vidíme skrz prach. A mlhovina je plná prachu. A ukrývá nám ty hvězdy, které tam vznikají. A my můžeme vzít dalekohled, jako je ten JVST. Najednou vidíte, že v té záři, okolo toho erodovaného oblaku, tady všude v té záři vlastně nejsou hvězdy, ale na tom snímku Jamesa Webba se objevily. Oni tam vlastně jsou. Oni jsou ve skutečnosti za tím prachem, v té mlhovině, někde v té mléčné dráze, ale my jsme je doteďka neviděli. A dokonce je vidíme i přímo v té mlhovině. Pojďme si ukázat dva detaily. Jeden bude samozřejmě tady ta moje oblíbená hlava koně, nebo jak tomu mám říct, prostě je tam takové zvíře, ještě můžeme chvilku zpátky nechat. Tady vidíte vlastně stejné místo, jenom pro zajímavost jedna hvězda, tady někde, tahle ta hvězda a tady ten výběžek, si můžete všimnout, že je tady, jenom pro srovnání těch úžasných detailů, který ten dalekohled Jamesa Webba přináší. Samozřejmě se tam objevují prostě hvězdičky, jo? Už přímo schované v té mlhovině, ono tam jsou takové malinké narůžovělé tečky.
to už jsou právě ty hvězdy, které tam zrovna vznikly nebo vznikají. Takže to je přínos tohohle dalekohledu. A ještě teda ta druhá detailní část toho obrovského snímku, kterou jsme tam před chvíli už mohli vidět, to je vlastně už jenom zase to samé, co jste už před chvíli viděli, že jo. To je místo, kde už není ta mlha, kde už jsou jenom její zbytky. A jsou tam zase prostě vidět už jenom na koncích zřejmě schované vznikající hvězdy, jo. Tohle je prostě fascinující, jaké obrovské detaily nám ten dalekohled přinesl. Tak a můžeme se posunout dál. Takže teďka už máme představu, ano, tady je dokonce ta mlhovina vidět, ještě mi tam hoďte ještě takovou druhou. Protože se můžu zeptat jim hodně ještě, je k tomu nějaký měřítko, jak je to třeba jako... Ano, teď máme asi nejlepší měřítko, jo, očima tam vidím jenom jako pomocí triedru, třeba přes nějaký malinký dalekohled, jenom takovouhle jakoby světlou skrnku. No, takže to měřítko je, že je to strašně pro mě jako člověka, který to pozoruje, je to něco titěrně malého na obloze, ale ve skutečnosti jsou to světelné roky. Jo, takové ty samfouky, co jsme tam před chvíli viděli, jsou řádově 6-8 světelných let si zhruba teplo. No. Četl jsem, že ty pilíře mají prostě desítky světelných let na výšku, takže to jsou prostě nepředstavitelně velké tvary. Jo. Ale dohromady v tom vznikají desítky hvězd, třeba možná i stovky. Že jo. A prostě je to takhle jako daleko od nás, že samozřejmě to pak vypadá jako malinká nepatrná část kosmu. Tak, takže to je ony mlhovina, teď ji tady vidíme ještě na různých fotkách amatérských a to dole, tomu se říká labuť nebo taky omega. Omega je řecké písmeno ve tvaru takového tunelu, ten tunel je tady takhle, má takhle jako vymít dvě čárky do stran, že jo? Ale jestli tam vidíte labuť, která zrovna se překlopila, byla kotrmelec, tak je to určitě správně, že vidíte, že má krásně krk a tělíčko tam. Takže to byl střelec a štír. A vlastně i kousek štítu, to jsou souhvězdí letní oblohy, ve kterých máme velice zajímavé mlhoviny. A teďka na závěr jenom taková připomínka z minulého roku, byl jsem na Jizerce a jeden pán tam měl asi 60 nebo 70 cm dalekohled. Oni ho mají tady v Drážďanech jako takový popularizační přístroj, jenom bych to asi měl nazvat, protože v Drážďanech pozorovat oblohu nejde. Já už si dokážete představit, když jsme si ukazovali světelný znečištění. A on tam prostě samozřejmě nevidí vůbec nic na té obloze. Jenomže oni tam mají k tomu připojené roční vidění. Speciální okulár, který zvýrazňuje jas těch slabých objektů. Když to ale zapojí na Jizerce, tenhle ten obrovský přístroj, a ještě navíc s tím ročním viděním, tak já jsem na vlastní oči, přátelé, viděl to samý, co my na těch fotografiích teďka tady spolu. Ale nemuseli jsme to snímat desítky sekund nebo minuty, ale takhle naživo, jako tady na tom snímku. To je fotka mobilním telefonem, jen tak přeloženým za ten okulár. Jako když si fotím já měsíc, někde když přijdu na nějakou akci, tak říkám, vyfoťte si měsíc, to není problém. A vyfotit mlhovinu prakticky nejde, že jo, a není vidět, to je slabá. Tak tohle, přátelé, přímo vidět, ty pilíře stvoření jsou tam dokonce patrné, tady v těch třech místech, já jsem je viděl naživo konečně na vlastní oči, to je taková hezká vzpomínka z Jizerek z loňského roku. Takže oni jezdí vždycky kolem Erzeit, tihleti Němci, většinou na barách Jizerka 1, takže kdyby to nikdo neměl daleko, tak se zkuste takhle projít někdy na Jizerku, jestli tam náhodou nejsou to barákem schovaný ty Němci, oni tam pravidelně jezdí, když tady prostě padají perzeliži. Tak, a to je takový jako ukázka, že dneska máme moderní techniku, která nám zobrazí neviditelné věci. Tak, teď se posuneme teda, jo, tady ještě zvýrazněný, dobře, tak ještě můžeme kousek, jo, tady dokonce i ten dalekohled. To fakt teda umří přístroj, protože tam ten pozorovatel, že to vypadá jako malinký kluk. Tak. Takovýhle velký dalekohledy mají kluci kolem nás. Tak. A teď jenom ještě také to, teď skočím k něčemu trošku složitému. Mluvám se, já jsem si slíbil, že vám to musím vysvětlit, jak ti astronomové ty krásné obrázky dávají dohromady. Oni vezmou barevné filtry. Jak vidíte, oni totiž ty mlhoviny, to je taková zajímavost, oni nesvítí všude. Jako nesvítí jenom, jak to vypadalo na první pohled červeně, modře, zeleně, oranžově, nebo třeba hnědě, že jo. Oni svítí ve některých tzv. Vlnových délkách. Jo? Protože jsou složeny hlavně z vodíku, tak svítí hlavně tam, kde svítí vodík. To znamená v červené barvě, v modré barvě a takové hodně modrofialové. On ten vodík má ve skutečnosti ty výrazné čávy 4 ve viditelné části spektra, ve které vidí naše oko. Je to tedy červená čára, takzvaná H-alfa. Mimochodem velice oblíbená čára pro pozorování slunce, protože slunce je taky hodně z vodíku. Ale pak je to ještě H-beta, to je taková ta krásná turkisová, na kterou je lidské oko vlastně nejcitlivější. Ale mlhoviny v ní září trošku méně, protože jak jdeme směrem k modré barvě, tak ubývá toho světla. Vlastně
ale nejvíc se na Blahovina prostě svítí v té H-alfě. Pak trošičku v té H-betě, v té terkysové. A jak vidíme, skoro už nesvítí v té H-gamně, vlastně, když bychom šli v té řecké abecedě a H-deltě, že jo. Já jsem nikdy ty slovo nepoužil, to jsem asi dneska řekl poprvé, že tam je nějaká taková alfa, beta, gamma, delta. To jsou řecká písmena, kterými to označujeme, ale prostě ta H-alfa, ta je fakt strašně převažuje. Prostě ta Blahovina je kvůli tomu skoro celá červená. Pokud se vám na těch fotkách zdála růžová, tak je to právě tou příměsí té H-bety, že jo, té modrozelené barvy. Takže takhle vzniká vlastně ta skutečná barva té Blahoviny, kterou vidíme na těch fotkách. Ale ona není prostě barevná ve všech, jak jsme teďka pochopili, ale hlavně v některých čarách. Tak teď už trošku tušíte, že ten astronom si to různě přebarvuje. Že tohle vlastně není ta růžová Blahovina, že jo. On si vlastně z toho Hubbleova teleskopu ještě navíc přiřadí různým prvkům. Kyslíku, vodíku nebo síře, které se v té Blahovině nachází. Ano, některé Blahoviny smrdí, protože se v nich nachází sír. Jo? Ale taky kyslík, což je zajímavé. Kde se tam vzaly ty prvky? Samozřejmě musely být hvězdy z vodíku a z helia, takových strašně lehkých plynů, které vytvořily ten kyslík a pak se rozprskly do okolí a obohatily ten plyn o kyslík, síru, ale taky třeba uhlík, ze kterého je naše lidské tělo. Už chápete, kde se vzal ten člověk a ty prvky, ze kterých jsme stvořeni? Vlastně musely tady být nějaké procesy, které ještě předtím dali dohromady prostě něco, co prostě to lidské tělo obsahuje. Je to strašně zvláštní, že my to teprve teďka poznáváme. Ještě zdaleka nevíme všechno, ale tohle už tak trochu tušíme, že muselo nastat. Tak, pojďme se podívat dál. Jo, a teď vás konečně seznámím s tím, co jsem tady celou dobu se snažil popsat. Tohle je ta duha. Jo, jak ji pozorujeme, když projde sluneční světlo skrz kapku vody. To je samozřejmě, že jo, to fialové světlo, modré, zelené, žluté, oranžové, až to červené. Prostě duha. A vy s ní můžete vytvořit velmi snadno. Třeba tak, že se podíváte přes speciální brýle, že jo, vás asi napadne. Nebo taky přes záclonu, je tohle ta fotka. Prostě některé záclony jsou tak jemňoučké, že když přes ně svítí slunce, tak to vytváří krásné duhové obrazce. Takže máme takzvanou difrakci. Já to řeknu teď odborně, prostě rozklad světla na mřížce. To je taková jemňoučká mřížka v té záclony. Nebo můžete rozložit světlo na duhu přes sklo nebo přes vodu, že jo. To je ta kapička vody při dešti. No. Je to moc náročný, dobře. Já to zjedná, že? Ale klidně se můžeš ptát, já myslím, že to rád přerušit. Já jsem něco říct. Můj brácha stříkal z hadice. A můj oblíbený pokus. A co se stalo? Nějak tak... ...proti zpětlně tak. To já miluju. Já si myslím, že to nebylo úplně proti světlu. Jakože tamhle někde, kdybych měl slunce za tebou, tak spíš si myslím, že budu stříkat tímhle směrem. Jo? My to známe i při dešti, že se díváme na druhou stranu, než je slunce. Mimochodem nesmí být moc vysoko to slunce. Ta duha má nějaký poloměr kruhu, který je 42 stupňů. Když bude slunce vejš jak 42 stupňů, tak ji neuvidíte ve dne. Musíte počkat, až když je podvečer nebo večer při dešti. Jo? Nedívejte se po důze poledne, který většinou neuvidíte. Ale uvidíte, když si stříknete hadicí. Tam jsou krásné jemňoučké kapečky, nebo sedím doma přes akvárium, přes to sklo, se mi vytváří duha, děti mám na zdi, jo. To jsou prostě zážitky, které se neopakují. Takže tady jsem se taky vytvořil duhu. Já jsem vám na tom chtěl vysvětlit, dokonce tamhle je asi ta záclona, že jo. Je vidět, jak je jemňoučka. Tady je můj prst, jo, pro srovnání. To je prst, jo, kdybyste to nepoznali. A skrz mě je vidět tam říška té záclony, takže jestli máte doma takhle jemné záclony, hned se na to podívejte, jo? Jak to krásně rozkládá světlo. No, dobře, tak to je jenom vysvětlení, že si můžeme světlo rozložit na duhu. A k čemu to ty astronomové používají? To jsme už asi trošku pochopili, no právě k tomu, že některé objekty svítí jenom v některých barvách té duhy. A z toho vy poznáte, z čeho to je. Když bude z vodíku nebo z helia, můžeme zkusit, jestli se to rozběhne, jestli tam není video. Jo, když se to rozběhne, tak vidíte, že vlastně uprostřed svítí heliová trubička a po stranách jsou vidět kousky duhy, zase rozložené samozřejmě pomocí těch mřížek. A ta duha, vidíte, že není úplně splynulá, že tam je výrazná červená barva, že jo, výrazná oranžová tam byla. Nejsou tam všechny barvy té duhy. To je právě to, že my víme, že tohle je helium. Takhle bylo objeveno helium na Slunci vlastně. Že se zjistilo, že tam svítí nějaký prvek, který prostě na Zemi nebyl známý. A tak se nazval podle boha helium. Jo, takže to byla krásná ukázka, jak třeba svítí zrovna helium. A takhle my každý prvek jeho otisk v té duze známe. Uděláme si to v laboratoři, že jo, a potom to můžeme pozorovat do vesmíru.
a říct, tohle je z helia, tohle je z vodíku a tamhle je kus železa, tohle všechno my vidíme v těch objektech na dálku. To je zázrak. My můžeme, aniž bychom tam letěli pomocí sondy, zjistit, z čeho ten objekt je. Tak to byl podle mě jeden z největších zlomových okamžiků astronomie 19. století, když jsme objevili spektrum a byli schopni ho pozorovat. Tady můžeme zase zkusit kliknout někde vedle toho videa, kde se to posunulo. Tak, no tady je jenom ještě fotka té Balmerovy série, která fakt jako hodně odborně, musím vás. Tohle je ta vodíková série, taková ta snaha vyfotit vodíky je vidět vpravo a vlevo je jakoby nasimulovaná. To znamená, my bychom tam měli vidět červenou, terkysovou, modrou zelenou a dvě modré nebo skoro fialové čáry. Takže tady máme červenou, a bych tam musel hledat asi možná lépe tady, červenou, modrou a pak nějaké ty zbývající. Vidíte, že tady to tak dokonale není, jo? Jako realita je teda fakt nedokonalá, tak pokus vám ani nemůžu přivíst, jo? Ty trubice jsou poměrně drahé a náročné, že jsou ze skla, jo? Tak bych je nerad rozbil, ale ten pokus se dá udělat buď v nějaké fyzikální laboratoři ve škole, pokud tam tyhle trubice mají, anebo máme fikloordy. Tak tady je taková ukázka, že to funguje, že to tam fakt je vidět ty čáry. Tak teď už teda tušíte, že prvky ve vesmíru svítí různými barvami a že takhle vlastně můžeme v těch mlhovinách je objevit. A teďka něco zase trošku jiného, tohle taky souvisí se spektry, s těma duhama, o kterých celou dobu mluvím, a tentokrát se na to dívám z jiného pohledu. Jsem doma, rozsvítil jsem se lampičku a zajímá mě, jestli tahle lampička je dobrá pro moje svícení v domácnosti. Proč by měla být dobrá nebo špatná? Zkusme prozkoumat tři různé světelné zdroje teďka, jo? Tenhle zdroj je zajímavý tím, je to měřeno přístrojem spektra, který vidí od nějakých 400 nanometrů až do nějakých 900 nanometrů. Přátelé, to jsou vlnové délky té duhy. Ona je zhruba od 400 do 800, jo? Jako pro naše lidské oko. Tam někam prostě vidíte očima. A to, co je tady, tomu říkáme ultrafialové záření. To je nebezpečné záření, ale musíme nosit brýle proti němu. Nebo prostě se chránit krémem. Na druhé straně, tady někde, je to useknuté, začíná tam infračervené záření. Mě vždycky fascinuje pokus Williama Herschela, že on prostě takhle vzal teploměr a měřil prostě, jestli náhodou to modré světlo nemá jinou energii, tedy jinou teplotu, než červené světlo. No a jak už to tak bývá, když si tam vezmete ten hranol, já jsem si ten pokus taky zkusil zopakovat, je to strašně zábavný, vezmete prostě hranol skleněný, který rozloží světlo ze slunce na duhu, dopadne vám na zeď, vy si tam umístíte teploměr a opravdu, když máte dokonalé podmínky, nefouká vám tam kolem toho teploměru vzduch, tak naměříte malinko nižší teplotu v modré barvě, trošičku vyšší teplotu v červené barvě, a ta největší sranda nastává, když necháte běžet slunce po obloze, duha poté zdi běží pryč, to se samozřejmě tomu Herschelovi stalo, že jo, čistě omylem, většinou vznikají ty nejzajímavější objevy. A samozřejmě mu přeběhla ta duha pryč a objevilo se to, že vlastně se posunula a ten teploměr se dostal sem. Kde už nebylo vidět nic, jo? Tady vy nevidíte nic, tam je jenom bílá zeď v tu chvíli. A ten teploměr na té bílé zdi v tuhle chvíli měří ještě vyšší teplotu. Jak je to možné? No, protože je tam infračervené záření nebo tepelné záření. Takhle bylo objeveno. To jsou takové zázračné objevy naprosto náhodou. Prostě mu ta doba utekla a najednou zjistil, že tam je něco, co je ještě teplejší. Takže máme tepelné záření a tadyhle to je prosím vás spektrum žárovky. Něčeho, co většinou doma nemáte, když si myslíte, že máte, protože to je tepelná koule. Ona svítí docela hodně v infračerveném světle, jak je vidět i tady na tom spektru. A teďka se podíváme na spektrum něčeho jiného. Tohle doma pravděpodobně máte. Doufám, že ne teda, jako, ale jak to popsat? Máte to doma, je to poměrně častý zdroj světla dneska, je velice úsporný na svícení a není to úsporná zářivka, jestli vám ještě můžu napovědět, je to něco modernějšího, než to, co úsporná zářivka. Myslím, že přesně to samé je tady. No, je to žárovka taková divná, má plastový držáček, pak má nějakou tu kouli, aby vypadala jako žárovka, ale ve skutečnosti tam je jenom polovodičově prvek. Víte, o čem mluvím? No, jsou to LEDky, přesně tak. Light emitting diode, že jo? Je to prostě speciální prvek, který umí svítit. A ono není jedno, jak přesně svítí. Ono se ukazuje, že my umíme ji vyrobit tak, že buď svítí s převahou modrého světla, jako tady na tom spektru, anebo tam tady to modré je jenom takové titěrně malé. Jo? To by byla ideální situace, jo? Kdybyste doma měli světelné zdroje, které se podobají té žárovce, co jste viděli před chvílí. Můžeme to teď vrátit, aby to bylo vidět
dáme se ještě chvilku zpátky. Tohle to potřebujeme. Snažte se prostě nekupovat letky, které mají tohle, které mají vysoký tenhle ten modrý pík. Ale jak to mám zjistit, že jo, když si koupit žárovku. Máme nějakou nápovědu při nákupu. Zkusme to vrátit zpátky, co nám to vlastně říká. Že tady to, tohle se říká studená barva, že jo, v malířství. Tohle jsou teplé odstíny. Už tušíte, k čemu směřuju, co hledáme? Hledáme údaj o teplotě toho světla. Říká se tomu chromatičnost. Teplota chromatičnosti. A ta se udává v kelvinech. Takže když budete mít žárovky, které mají třeba 2700 kelvinů, jsou do nočního bytu velmi podobné, třeba na záchod typicky, když půjdu v noci, tak aby jsem si neporušil takové ty rytmy noční, jo, abyste co nejméně ohrozili sami sebe, tak nepoužívejte modré světlo, jako jsou displeje mobilu, že jo, jako jsou počítače a jako jsou právě tyhle ty nepříjemné takzvané modré ledky, nebo studené bílé ledky bych je teďka nazval. Studené znamená 5000 a více kelvinů. Takže všechno, co má kolem 3000 a míň, je úplně super. I klidně bych se nebál si to dát do nočního bytu, protože my už teď víme, že tam trošku té modré barvy bude, bude tam hodně zelené, bude tam trocha červené, neboli dá nám to přirozené barevné světlo, ty předměty kolem nás budou mít správné barvy, ale budeme si zároveň chránit naše rytmy v těle, které v noci potřebují prostě fungovat jinak a vyrábět třeba melatonin, který vás chrání před rakovinou, aspoň to tvrdí ty lidi, kteří se vyznají v lékařství. Jo, že prostě zkrátka musíme se snažit v nočním prostředí nesvítit modrým světlem. Velká chyba ovšem je, že na ulici se takové ledky instalují. Určitě jste si často všimli, že v těch obcích jsou takové nepříjemně bílé ledky. Nevím, jak tady ještě asi ne. Ale třeba v Japonci, a to uvidíme možná dál, potom zkusím, jestli to tam mám. Jo. Tak ještě za chvilku v Japonci to třeba můžeme vidět v rozdíle mezi těmi světly. Tohle to je sodíková výbojka. Takhle to vypadá, když svítí na ulici sodíková výbojka oranžové barvy. To jsou taková stará oranžová světla. Nejsou moc oblíbená, protože jsou nákladná na svícení, takže se teďka vyměňují za ty ledky. A já se můžu jenom modlit, že ty normy, které se snažíme dát dohromady, budou platit co nejpřesněji pro všechny, které instalují doma svítidla, protože my bychom potřebovali, aby tam právě nebyla tady ta modrá složka. A ona tam bohužel často je. Tohle je ideální pro noční životní prostředí, pro živočichy, ale bohužel podle dnešních představ je tam příliš málo modrého světla. Jo, tak se instalují teda jiné ledky, že jo, které tam mají podstatně víc a dávají krásné přirozeně bílé barvy. V podstatě všechno vidíme v noci tak jako ve dne, ale otázka je, jestli to nutně potřebujeme. Takže hledáme kompromisy a to jsou ta teplá ledková svítidla. Tak, dobře, koukám, že i sodíkovka je docela pěkně topí. A teďka ty lampy v Jablonci, jenom pro srovnání. Tak takhle vypadá ten sodík, jo? To je ideální vzorové místo Alberta Oby Jablonec, jo? Máme tam sodíkovou lampu, krásné oranžové světlo, ideální pro astronomy, řekněme si to rovinu, protože tohle my umíme odfiltrovat, že jo? My si dáme filtr, který filtruje oranžové světlo. Tohle to už umíme odfiltrovat hodně blbě, že jo? A nebo vůbec, protože je to příšerné modré světlo, které mají u Alberta na parkovišti. Naštěstí ho zhasíme asi v těch 10 večer, když končí prodejní doba, takže to by byla ještě ta lepší varianta, že se zhasíná v rozumnou dobu. Já osobně jsem proti zhasínání, si dovolím tvrdit, protože je to docela nebezpečné. Jo, když pak jedete po nočním městě a nesvítí lampy vůbec, to se nikdy stane, že občas se nerozsvítí, tak si uvědomíte, jak je to nebezpečné. Lepší je svítit účelně, to znamená žlutějšími lampami, které naštěstí nějaká osvícená hlava ve Valenci instaluje. Protože na první pohled vidíte, že tyhle ty na té krajské komunikaci, když to nazvou odborně, svítí jim žluta. Jo? Nevím, kolik mají kelvinů, ještě jsem si to nedokázal změřit, ale na první pohled to je vidět i na té fotce, že jsou žlutější. Tak to je pro mě taková drobná naděje, že možná ty snahy, jak bombardují město, aby dávali dobrá svítidla, oni teď budou měnit prakticky celý Jablonec za ledky, tak znova budu intervenovat, aby pohlídali, aby tam byly aspoň takovýhle žlutější lampy. Jo? Tak čím budou žlutější, tím lépe pro nás jako astronomy a samozřejmě tím lépe pro hlavně pro zvířata. Protože ona ta žlutá se šíří prostě tím terénem mnohem hůř. Jo? Ona doletí méně do dálky a samozřejmě je mnohem příznivější, právě jak jsme teďka si říkali, pro ty biorytmy živých organismů, jako je i člověk samozřejmě. Takže to je rozdíl, že jo? Jak se dá různě svítit, jak špatně se dá svítit a jak dobře. No a někde mezi tím se potřebujeme právě dostat. Tak, snad to nebylo moc odborné, ale tady na tom snímku jste to snad pochopili. Takže teď už víte, jakou barvu má mít vaše světlo v domácnosti. Má být trošku žlutá, v ideálním případě. Ano, takhle krásně rožlutá jako tyhle ty.
jsme si to právě ověřili, že jsou ty správné. A tím pádem jsme si nenarušili ty rytmy, aby jsme viděli noční to, že jo? On se svítí i červenými baterkami, když se pozorují hvězdy. To jsou úplně extrémní varianty, jo? Kdy prostě červená vám vůbec nezničí adaptaci na tom. Oranžová už trošku, jo. Tohle to je pohled nahoru. Jo? Jak jsme teďka si vysvětlovali tu backu, to tam teda sice není, ale je tady těsně za okrajem snímku, ale to právě ten letní trouhelník je toto souhvězdí Labutě. Já ještě vás chci na závěr už jakoby provést noční oblohou a jejími krásami, takže my jsme už navštívili Střelce a Štír a teď se díváme vysoko na oblohu a vidíme tam souhvězdí Labutě. Na ocase je Deneb. Uprostřed Labutě je Sobr. Jsem si zrovna vzpomněl, jak se jmenuje, ale hlavně tady jsou křídla. Ty křídla jsou takhle obrovský, jo? Celý tohle jsou křídla Labutě. Takhle letí tímhle směrem, jo? Tady je Albireo, hlava Labutě. Takže veliké souhvězdí, moc hezký kříž má filozo vytváří. Určitě se na ní podívejte vedle té veky. Je to velmi dobře poznatelné souhvězdí. Tam se nachází krásné mlhoviny, že jo? My už to všechno známe. Spousta prachu. Tady je spousta hvězd, které nejsou vidět, že jo? Mlhoviny, jako třeba Severní Amerika. Možná si všímáte, že má i ten tvar. A my můžeme zase kousek opoletět. A už jsme se dostali na podzimní oblohu. A víte, co je na podzimní obloze úplně nejunikátnějšího, že tam je co? Je tam... Je tam souhvězdí Andromedy. Cery Cassiopeia, což je dvojité V na obloze. Dvojité V, to je Cassiopeia, matka. Pak je tam Andromeda, to je tři hvězdy vedle sebe. V té se nachází galaxie. Andromeda byla obětována Krakenovi. Možná jste slyšeli, to je mořské stvoře, protože Cassiopeia se holekala, jak je strašně krásná. To se často v těch příbězích nelíbí bohům, když se někdo ještě snaží být krásnější než ty bohyně. Takže potrestali to království tím, že se neustále někoho obětovat, až přišla řada na Andromedu. Vy nechcete, že jo, aby to skončilo špatně. Takže v těch příbězích pochopitelně přijde hrdina, který zachrání. Víte, jak se jmenuje? Souboj titánů, viděl někdo? Přiletí Perseus. Souboj titánů na koni dokonce, který se jmenuje Pegas. Zachrání Andromedu. Před spáry, krkem. Všechno to je vidět na té obloze. Souhvězdí Andromedy je obklopena Pegasem, Perseem a Cassiopeiou. A dole se nachází velryba, kterou my nazýváme krakenem. Takže tohle to je vidět pohyb okem, přátelé, v souhvězdí Andromedy. Mlhavý obláček. Tady si myslím, že zrovna v těch příchovicích taky, že jo, samozřejmě musíte mimo lampy. Podíváte se do Andromedy, zjistíte, že tam je normálně vidět další ostrov, jako je ten náš. Další mléčná dráha. Tak my jim říkáme galaxie, víme, že jsou všude ve vesmíru. A jedna z nich je teda vidět okem. A je to teda vzdálená galaxie v Andromedě. Námhle se díváme zpátky do mléčné dráhy, ale je to nejznámější místo zimní oblohy. Nachází se tam skupinka hvězd, kterou nazývají Japonci. Stejně jako jedny svoje auta, nazývají SU, Baru. My jim říkáme jak? My jim říkáme kůřátka. Jsou tam nějaké hezké hvězdičky, vedle sebe jako malý vozejček. A taky se jim říká plejády, samozřejmě. Jo? Tak, jsem vám neprozradil ty plejády, protože jsou to napsané. Ta Kalifornie je prakticky neviditelná mlhovina. Já myslím, že můžeme dál, jenom abyste viděli, jak se ta obloha mění během roku, co zajímavé ty astronomové můžou vidět. Dokonce tam jsou i komety na té obloze. Někdy tak veliké, že jsou vidět okem, ale tahle ta zrovna byla na hranici, ta byla hezká a navštívila Pac-Mana. To je taková postavička z počítačové hry, která takhle cvaká pusou a žere kuličky. To jsem právě. No, no a jedna taková kulička se zrovna pohybuje k tomu Pac-Manovi, snaží se jí sežrat. Jo? Takže i takovéhle věci se na obloze dějí. A dokonce se stalo rok po sobě, že tam byly komety u Pac-Mana a ta jedna proletěla nějak takovýmhle směrem. Jo? Taková malinká zelená kulička, docela vtipný. Dožel se mi to i zachytit, ale nemám to tady. Tak to je jenom pro zajímavost, jo? Jsou tam i komety na té obloze. A teďka ten největší problém, když máte světelným smogem znečištěnou oblohu je, jak jsem říkal na začátku, že nevidíte tu přírodní oblohu. Největší problém je, že nevidíte ani jevy, které jsou na té přírodní obloze běžné. Jako je třeba prach ve sluneční soustavě, neboli zvířetníkové světlo. My ho někdy vidíme. Hlavně na podzim v ranních hodinách a na jaře ve večerních hodinách. Jako takový šikmý kužel světlo. Zase tmí a hned těsně po soumraku je vidět šikmo obzoru. Tady v tom případě by to bylo ale zde, takový světlej kužel. Je tady vlastně vidět světlejší místo,
které se zvedá takhle směrem po vzoru, šikmo, a tady vlastně ale pokračuje přes celou oblohu v podobě zodiakálního pásu. Bohužel na té projekci to tady skoro není vidět. Možná, jestli máte trošku fantazie, tak tam tušíte takové zesvětlání. Tady v těch místech. Jo? To je zodiakální pás, možná pak lépe vám na monitoru se podívat. Ale to je prostě věc, která je tak strašně prachavě slabá, že jo? Si říkáte, to přece nemůže být vidět, ale pak vyrazíte do Chile. Jsem ještě neviděl na vlastní oči teda, ale viděl jsem fotky, jak to úplně oslňuje, jak se nedá pozorovat přes ten kužel zodiakálního světla normální objekty na obloze, jak je to strašně světlo. Takže pro nás nepředstavitelná věc je, že někde je taková tma, že mléčná dráha vrhá stíny, že tam je možné pozorovat nějaké světlo prachu ve sluneční soustavě, které nám ruší astronomická pozorování. To je prostě vlastně takové zamyšlení na závěr. Takhle strašně přesvětlené to nebe u nás máme. Tohle není vidět. Stíny od mléčné dráhy jsem viděl jenom v Chorvatsku. Tak, co je vidět docela často, co mě baví, jsou východy a západy slunce. Ovšem, co nikdy už neuvidíte, proto jsem tam dal zrovna tenhle snímek, je přechod Venuše přes slunce. Omlouvám se všem, že jsem tak strašně skeptický, že ho nikdy z vás neuvidí. Hledat by se posunuly možnosti současného zdravotnictví. Protože nejbližší přechod Venuše přes slunce, to je zase pojitý, nastane až po roce 2120. Takže možná, že jsem se spletl, že někdo ho uvidí. Ale ta šance je velice malá. Ty přechody jsou strašně vzácné, nastávají vždycky dva. A zhruba za rozmezím 100 let. A navíc, abych vás ještě trošku uklidnil, nebudu vidět z České republiky. No. Ale my jsme měli štěstí. V roce 2004 jsme ho viděli kolem poledne. A v roce 2012 při východu slunce. Byla prostě fascinující a mě se tam povedlo vidět v jezerkách takovouhle scenérii. To samozřejmě nezapomenete celý život, že jo? Můžete pouhým okem vidět na slunce tečku. Že je to navíc ještě planeta Venuše a ještě navíc na vycházejícím slunci v době, když se v údolí samozřejmě válely tyhle ty nádherné mlhy. A fotka vznikla náhodou, jak už to tak bývá. Já jsem si fotil ty mlhy, protože se mi líbily, a najednou vyšlo slunce v době, kdy vůbec vidět nemělo. Protože obzor se nachází někde tady. Takže to jsem si v tu chvíli neuvědomoval, takže bychom čekali samozřejmě, že vyjde slunce v nějakou hodinu. Jenom, že najednou začalo vycházet. Zrovna v době, kdy jsem si nafotil to panorámu ve spod. A fajn, tak teďka můžu začít konečně fotit to slunce, to jsem samozřejmě neměl záměr, ale prostě když jsem si pak ty snímky doma prohlížel, tak mi došlo, že to na sebe navazuje, že mám vlastně vyfocený vycházející slunce nad tou krajinou z Mohavy přes dalekohled, přes 400 mm ohnisko, to je strašně přiblížené. Jen malinký kousek krajiny, do strašně velké dálky se tam dívám. Já jsem prostě fascinovaný do dneška, že něco takového mi vůbec bylo upožděno, že bych mohl přinést takovýhle záběr. Pravděpodobně musím říct asi nejlepší, který jsem kdy v životě pořídil. Tak, a to je asi skoro všechno. Já se s vámi budu moc rozloučit druhým záběrem, který mám rád. A to je kometa Neowise, která byla vidět před dvěma roky tady odsud z Kořenova. Z lokality, která se jmenuje... Jak se to jmenuje směrem Neiserku? Vesnička. Polubný. Polubný, výborně. Ještě, že to tam mám napsané. Z Polubného jsem to pozoroval. Včera jsem na jezerku ten den, jsme pozorovali kometu u Liberce, dělali jsme radost veřejnosti, tak říkajíc. Pak jsem si říkal, samozřejmě naprosto vyčerpaný a unavený, jsem si říkal, ale já si tu kometu potřebuji vyfotit, že jo, když je hezky. Jel jsem na jezerku do té největší tmy, abych měl co nejhezčí fotku. Přijel jsem tam do takové vlhy. Tohle to, co tady vypadá jako kopec, to jsou mraky, které byly na jezerce. Jsem tam přijel, že tam samozřejmě bylo nic vidět, tak jsem se zase otočil a jedu zpátky. Jak tak jedu tady přes tu louku na Polubném, tam dole vede silnice, říkám, ty bláno, to je nádhera. Tady prostě je vidět ta kometa, že jo, tak jsem rychle vyjel na tu louku. Normálně ani nevím, jestli se tam sní, ale byla tam cesta. Byly tam krásné balíky slámy a hlavně nad tím byla ta kometa, jo, prostě. A já měl pár minut, protože vpravo jsou mraky, že jo, vlevo je trošku zbytek mraku, ale prostě dalo se to vyfotit, takže... Někdy prostě je potřeba být připravený, že ten foťák jsem měl připravený a je to fotka ze stativu. Prosím vás, dneska se stal zázrak a tyhle ty lidi, jako Petr Horálek a podobně, oni fotí s vybavením, které už mám vlastně od toho roku 2020 taky. A sice foťák, který je strašně citlivý na světlo a při ISO 10 000, což je pro mě jako fotografa naprosto nepoužitelné ISO, jo? To je strašně vysoká citlivost, při které všechno hrozně šumí. Že? Nejde použít prostě, jo? Logicky, kdo fotil někdy, tak ví, že na 10 000 nefotí.
Tak 30 000 ISO tenhle foťák, Canon 6D, je schopný fotit tak, že tam ten šum skoro není vidět. Takže vy uděláte 10-sekundovou expozici, díky tomu, že máte strašně světelný objektiv. Já se pro fotografii řeknu, že to byla clona 2, což je opravdu hodně nízká clona. Při které ale ten objektiv kreslí tak dokonale, že ty hvězdy tam nejsou skoro ani poznat, co je velký úsil. Až bych potřeboval, aby nebyl tak dobrý ten objektiv. Abyste viděli ty velká kolečka těch hvězd, že? Protože tady by vám došlo, že je velký vůz. Podívejte se, jak velká ta kometa byla, jako celý velký vůz. Abyste ji tam očima mohli vidět, prostě přímo před vámi. Do dneška nepochopitelná věc, jo? Jednou za 10 let v průměru je vidět jasná kometa na obloze. Přesně to se teďka stalo. Kdo ví, kdy se objeví znova, třeba za rok. Ale průměrně je to asi jednou za 10 let. A pak je vidět očima takový sloup světla na obloze. Takže to je kometa, to je poslední vzpomínka na jizerky, kterou jsem vám přivez a mám z toho velice zvláštní pocity, protože na té obloze, na tým snímku jsou vidět dokonce věci, které ani očima já nejsem schopen rozlišit. To je takzvaný airglow. Je to světelkování vysoké atmosféry ve výškách kolem 80 až 120 km, který má většinou zelenou a někdy i červenou barvu. Takže do teďka jste na to koukali a možná teprve teď si to uvědomujete, že to tam vidíte. Tam je jakýsi svítící vodorovný mrak, který prostě doteďka jste vůbec nepovažovali za součást atmosféry. Takže tohle je vysoká oblačnost, nasvícená městy, protože prostě svítíme do oblohy. A tohleto je jenom atmosféra, která svítí ve vysokých výškách zelenou barvu. To je, přátelé, vidět fakt jenom v těch tmavých oblastech, takže má smysl mít v jizerkách tmavou oblohu a chránit ji, protože tam je to ještě vidět, to airglow. Na městě to fakt vyfotit nejde, to jsem zkoušel, to opravdu není možné. Kometu si vyfotíme, my jsme dělali mobilním telefonem, jsme ji vyfotili. Přímo z toho místa, co jsem vám ukazoval, jednu z těch fotek, ale rozhodně ne takhle pěkně s tou krajem a s těmi hvězdami. Takže děkuju za pozornost, já se podívám, jestli je to všechno, jestli můžeme tam zkusit, je tam rozloučkový snímek.